voda se stala běžnou součástí našeho života a my je prostě nevnímáme jako limity. Ta ztráta je skutečně trvalá. Tady jsme na erozní události u Dolních Kralovic. Té vody, která otékala, bylo tolik, že ten materiál se unášel. Je ohroženo minimálně 50% zemědělské, respektive orné půdy v České republice. Dneska se mluví o erozi, ale už se nemluví o jakosti vody. Všechno je propojené. Můžete si všimnout, že když to trošku ucu, je to poměrně znečištěná voda s vysokým obsahem organických látek. Právě díky těm splachům ze zemědělské půdy a podobně. My chceme zabránit té erozi. Ale teď se potýkáme s tím, jak to udělat, aby jsme to mohli zrealizovat.